Rebel soul child, got a fist ball. I'm a respawn of ancestors, and I'm blessed. To za, on to za podzemní má gram, že mám, vole. To je dobrý, koko. On to za podzemkou, dobré, jeď. Tak mu jebe. Oni, pičo. Si pičo, to je úlad. Tak jdeme, vole, do prdele, nebo jaké vědomá. Hele, tam je. Jo. Vyřešeno. Vyřešeno. Vyřešený, no. Jez, je tady klid, vole. Zavedli jsme se, mír a pořádek. Slyším pan Glejdem do kokot. Jeď to je píče, uni, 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 vole, nebyle. Ty vole, sábože. Jeď vole, ulta vole, ulta vole. Kam jedem? Nevím, jeď za nima, ne? Ale jakože, rychle no. To rychle nejde. No, tak to jsme piči. Jsem zase se k tomu správnému, vole, půl sedět na 20, vole. Metro stanice, tu LFCčka. Ale jsme tam někoho nechali, ne? Nenechali jsme tam někoho. Tak auto jsme tam nechali. Ty pičo, ty jaké chlapy, vole, tak myslím, že tam ta je naše poslední zastávka, jako. Ty vole, jako, budu k vám upřímnej, to je naše poslední zastávka. Co děláte, vy kurvy? Vytoč to, můj drahej, vole. Koko, co ti jebe? Pokračujte provozu, pánové, tady se nic neděje. Ne, my urobíme to kolegu a budeme jít dalších 232. Já nevím, co mám. Jeď, ne? Jeď! Hulto, vole! A já nevím, kam mám jít. K LSCčku, vole, u metro stranice. Já nevím, kde je LSCčko. Prostě jsem v píči, vole. Tady, vole, za chvilku, tady doprava, jo? Tady je LSCčko, tady někde bude metro, tady doprava. To je v piči, vole, musel si zbrat tady to auto skurvený, ty vole. Ale tamhle co, tamhle co naši, tamhle co naši. Tamhle, dolů, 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 doleva, doleva, dolů. Ty debile, vole, koukáš. Co je doleva? Dolů, vidíš je tam, ne, vole. Tady, vidíš je, kamo? Jo, ale tak nemůžu do proti. No, teď už je to jedno, když za náma jede celý sbor, ty vole. Jenom k nám. Kde je, vole, to velký auto? Kde je dědek, vole? Tak jedem k nám, vole. Jedem k nám. Jo, Majku, jedem k nám, vole. Jedem k nám. Do, otoč to, jo, do protisměru. To je zvaně U-turn. Tak. Počkej, já dám ručku. No, nedávej ručku, ale hlavně hit, ty píčo, vole. To fakt nevím. Aha. Počkej, jenom je kozo. Jeď, ty vole, kámo, můžeš jet? Však tu někdo od nás, toto. Pusťte ten prostor, okamžitě. Jeď, do piči, jeď, vole, debile. Ho! Opustil oblast, jo? No tak jsi zablokoval ty kriple, vole, blondětej, vole, abys chcípnul. Jeď, vole, k nám, ty kreténe, už ještě jednou se někam vrátíš, tak ti jdeme rozkopu tady, ty vole, tu palubovku. Toho skoro od toho nabral. Ale dědek, vole, už jde doma, vole, ten už, vole, si oblíká ponožky. Ale jdi do prdele. Co je, vole? Modré auto. Co? Někoho tam sejmuli od nás, jo, vole, autometra. Co tady dělá, ty vole, ale vole, chytili vodně nám lidi, ty vole. Hovno. Oni se rozeběhli palkama proti těm policajtům, ty vole. To jsou idioti, vole, ty palky nechci vrátili vole. Sorry. Ty krávo, tak to jsem nasranej, vole, do prdele, vole. Nechoďte nikdo ke mně, nikdo nechoďte ke mně. Nechoď, vypadni. Pojď, vole, Larvíku, jak jsem mladá, ty vole, pojď.
ti, jo, vole, ty co oni ti udělali? Tady budeme stát, tady budeme bojovat, tady budeme umírat. No to teda jo. A protestu za lepší downtown, ty vole. Protesty za lepší downtown. Černá síla, vole. Jo, jo, vole. Larry, no. Říkal jsem. Je třeba to říct, jsem zas nasraný, první, ty vole. Po fízech, vole, okay. Je to rozhořčilo. No, to by museli oni první. Jakmile oni první budou provokovat tu agresi, jakmile oni první zautočí, tak se budeme bojovat. Proč nebudeme bojovat. Dobře, dobře. Do posledního dechu. Do posledního dechu. Zatřou držem, vole. Ale do té doby, meleš hovna, akorát... Ale ty pičo, někdo jde od nás ještě. Ty pičo. Co je, vole? Co je? No pojďte. Ty debile. Vazej tady jak šraček, ty pičo. To jo. Oni mají bouchačky. I ode mě. Co je, vole? Co je, chlapi? Jdi dál. Do koho jdeš do prdele, vole? Ty debile. Držte si očku. Ty debile. My máme svoje práva. Tam to se dlouho neuvidíme, vole, jako. A jdou do prdele. Kdyko, abych to viděl na vandalismu. Za co vy? Držte si odstup! Dobrý, schovej tu ganu, ty čuráku, vole! Ty odlož tu ganu! ACB! Sráčové, vole! Policejní sračko, vole! Tohle je protest! Protestem za lepší dám tam! Schovej tu ganu, ty zasraná sračko! Pryč šerifové z downtownu! Hulte prdele! Co máte ty baseballky, když také schovejte na to náměstí. Naposledy. Jaký naposledy, ty zmrde, vole? Jdi do prdele, tě mám naposledy, vole. To jsem přinesl automat, jo, ty magore. Dobrý. Jo, vole, vytáhni si, vole. Do prdele. Zdravé. Pak co bude? Dobra, schovajte ty baseballky, mene, neučujete to, neuposlední. Ty se schovej do prdele. Schovaj tu baseballky, tak vás neuposlední vyzví. Dobrý. Ty se schovej. Na kom jíříš, ty čuráku, vole. Ty debile. Dejte baseballky dolů. Na kom jíříš do prdele. Taky běž. Ty vole. Ty debil. To je debil, vole. Ty zmrde, vole. Ty král. Ani se nepohneš, ty. Dobrý, jdem, pryč. Ty vole, oni střílej, vole, debile. Pryč. Ty krávo, vole, ty debile, vole. Pojede čokl, kurva. Zdrej, vole, držu bude zdrej, vole. Ty pičovod. Ty pičo, tak to si děláš prdele, vole. Klasika. Berem tam to auto, vole, berem to auto, vole, mám piči, vole, to je poslední, co ukradnu. Tracy. Vole, co je? Nechci se líbat? Jubeči? Je to taková romantická chvilka, to co nutíš? To by úplně jeblo, ne? Než osud nás zaved sem do téhle garáže. Jenom my dva. Tak to by úplně zamrdalo. Kolem tak 120 policajtů. Ne, jak, když než nás zavřou, víš, jako. Protože jak mě zavřou, tak už se asi neuvidíme. No to máš blbý, no. Budu ti chybět? Byl bych ti, kdyby mě zavřeli? Vole, nevím. Jak nevím, kurva? Tolik jsme toho spolu zažili. Zase toho ne. To píči, tak my jsme mohli. Jdeme? Už neslyším moukačky, no. Jdeme.